Chceš natáčet? Chceš stříhat? Chceš moderovat svůj vlastní pořad? Nebo režírovat autorský film? Pak je tu pro tebe Dětská televize Liberec. Spolupracuj s nadšenými vrstevníky. Naučte se psát scénáře. Seznámíme tě s filmařskou technikou. A nejen to, jezdíme na soustředění. Navštěvujeme festivaly a potkáváme známé filmové tváře. Pořádáme zajímavé semináře. Připravujeme filmové workshopy. Spolupracujeme s mediálními kapacitami. Přijď a uvidíš. Dětská televize Liberec. Natáčej s námi.